zima, jelikož končíme letní sezónu, končíme to v nádherném městě s nádhernými lidmi ze ZL Production, takže tady není žádné mínus a doufám, že opravdu to podpoříte, že si užijeme dnes poslední kapelu se vším všude, jak to má být. Jste pro! Takže já doufám, že vám nedojdou náboje a nedojde vzduch. To by bylo škoda. Od prvního nádechu už víš, že tady vůbec nepatříš a myslíš, jak to skončíš a myslíš, jak to skončíš.